Tak já jsem velice ráda, že jsem mohla přijmout pozvání paní ředitelky z Miličína na právě sobotní vaření, protože naše škola se snaží zařazovat zdravé pokrmy, zdravé potraviny, ale přece jenom jsme trošičku v začátcích, takže i kolegyně uvítala, že vlastně budou mít možnost poznat nové receptury, nové produkty, nová rozkusovadla, která by nám zase jakoby umožnila zkvalitnit potraviny, které vlastně, nebo ty pokrmy, které dětem podáváme, a tohleto vlastně to očekávání splnilo úplně na maximum, protože opravdu pokrmy byly velice chutné, každý si v tom našel něco, co vlastně je mu opravdu příjemné a chutné, a zase budeme vidět už, jak máme třeba s těmi dokucovadly pracovat, a je to zase výzva pro nás rozšířit si jako nabídku těch pokrmů, které vlastně dáváme ve škole, ve školce, v Lovnické škole. Děkuji moc krát.